Pojďte nám pomoci vybrat nejkrásnější jamku pro rok 2021. Na stránce jamkaroku.cz můžete po přihlášení již od 4. listopadu nominovat až 3 své favority, kteří jsou podle vás tohoto titulu hodní. Stačí vybrat hřiště a na něm poté pro jamku hlasovat. 10. listopadu postoupí 16 jamek s nejvíce nominacemi do vyřazovací fáze a budou rozřazeny do pavouka podle jejich pořadí. Každý den se poté postupně odehraje jeden duel, ve kterém můžete hlasovat pro svého favorita a poslat ho tak dál do dalšího kola. Celá soutěž vyvrcholí velkým finále, které začne 25. listopadu a zakončí ho livestream v pátek 26. listopadu v 17.50, kde se dozvíte vítěze letošního ročníku Jamky roku. Vítězná jamka získá luxusní bílý vršek koše se zlatými nápisy Jamka roku a T-sign oslavující tento úspěch. I vy jako jednotlivci budete mít šanci něco vyhrát. Tak už plánujte, komu vhodíte svůj hlas a pomozte nám najít nástupce Krumlovské devítky a Kopřivnické osmičky.